Rádio Blaník uvádí Dobré rady do zahrady. Krásný dobrý den, přinášíme další srpnové Dobré rady do zahrady. Tento měsíc sklízíme plody svého snažení. Na zahradě tak máme rybí smaliny, ostruženy, dozrávají jablíčka i hrušky. Pochopitelně sklízíme rajčata, okurky i papriky. Tenhle měsíc je zkrátka měsícem odměn za tvrdou práci, kterou jsme na zahradě odvedli. I dnes přináším doporučení od zahradníků z Baumaxu. Co všechno je dobré teď v srpnu udělat? Po sklizni agreštu, rybízu a malin prořežte keře. U maliníku proveďte ořez oplozených výhonků až u země. Očesané stromky a keře následně prořezejte nůžkami a prosvětlete. Dostatek slunečních paprsků jim dopřejete zkrácením dlouhých větví. Pěstujete-li jahodníky, můžete v srpnu začít s výsadbou nových rostlinek na prázdné záhony. U jahodníků se doporučuje obměňovat celé sazenice každé 4 roky. Po této době totiž trpí nemocemi a mohou být silně napadené škůdci. Těšit se můžete také na úrodu letní listové a košťálové zeleniny, kterou je dobré za sucha zalévat a v případě potřeby přihnojovat. Pěstujete-li kopr, začněte se sběrem a sušením jeho semínek pro další pěstování v příštím roce. Po srpnové sklizni se uvolní místo na záhonech, které můžete zaplnit pozdní zeleninou. Ideální je třeba výsadba některých druhů řetkviček, salátů a kedlubnů. Vše pro vaši zahradu od sazenic, hnojiv, postřiků až po kvalitní zahradní nářadí a techniku najdete v Baumaxu. Zajeďte se tam podívat a přesvědčte se sami. Dobré rady do zahrady. Na Rádiu Blaník. Maxi. Baru. I my v Baumaxu máme dobré tipy. Vše pro vaši zahradu najdete v Baumaxu. Přijďte a přesvědčte se. Jo, to je Baumax. Nízké ceny a vždycky něco navíc.